Už brzy pro vás s Maky chystáme nový trička. Jenže než k tomu dojde, musíme vyprodat ty starý. A tak ode dneška je na našem e-shopu 10% sleva na celý nákup. Stačí, když použiješ kód VENMAKY10 na schrnutí objednávky a dostaneš automaticky 10% slevu na celý nákup. Zároveň jsme u nás na skladě ještě našli nějaký starý kousky, takže pokud je ještě nemáš, rychle si pro ně dojdi, než ti utečou. Ale teď už si užij videjko. Ahoj, jsem Maky a vítám zase dobře do Bruxu s Vendou. Čus. A máme tady zase Mord Party. A jinak tady jsme se teda vás v komentářích, nebo abyste napsali komentář, jak se to teda hraje, jinak pochopili jsme to teda s Vendou správně. Co jste tam psali, tak většinou jsem všechny jakože olejkovala, nebo tak, že jsme to teda pochopili správně, což jsem byla ráda. Takže se to jdem zahrát rovnou znova. Jinak stále se mi asi jako nejvíc líbí ten hacker. Furt jo. Jo, furt nevím, asi mě je nejsympatický, takže asi tak. Je škoda. Takže doufám, že budu hacker. A jsem já hacker. Já jsem innocent. Já jsem tým, v tom tým anarchy, protože jsi innocent, jo? Jo, já jsem innocent, takže já vlastně nic nedělám, jenom zdrhám, jo? Wow! No jistý, a v podstatě mohlo stačí, když budeš jakoby... já jsem se portnul už! Jo, jo, dá se portovat. Tady je murder. Jo, no dávej si pozor, ty krása. No, právě jde po mě, ty vogo. A sbírám prachy, okej. Okay. Tak já budu teda teďka skákat furt jak maniak a zároveň sbírat prachy. Dobře, teďka po mě nikdo nejde. Jo, já jako furt hacku se snažím, jo. Jo, jo, tak já tady budu tady v tomhletom ústraní, tady mezi růžovejma. Počkejte, když si tady stopnu, všimne si tady někdo? Cože, najednou zvětšení se ke mně najednou, jak kdyby portnu a umřel jsem. Co se směješ? Dobře, já tamhle vidím takhle, vidíte tady tu čepičku, asi ji teoreticky můžu sebrat a dávat lidem... čepičky. Ale to se mi nechce, já si radši tady budu sbírat kojničky, že jo, když jsem ten innocent, tak jako nic nemám dělat, tak prostě... Nechceš si sebrat něco, abys něco měl? No, murder po mně jde. Wow, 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 skáču jak ten magor. Kojny, no jo, pohodě, už mě zabijí, ale pistolka. Ne, musím dát kvéčko, tak si dám ještě tady kolečko a pak dám kvéčko, doufám, že to dlouho nebude trvat, že by stačilo... Čic! Tak prej ne. Byla jsem fakt blízko. Fakt blízko, bohužel, no, co se dá dělat. Jinak, řekla bych, no. Se podívat, jestli se tady dá teda kupovat třeba i jakože různý jako zbraně a tak, jak chápám se jiný skin. Dá, máš ten store, že jo? Už na to koukám. No, dokonce máš potom i nějaký, já nevím, jak masky, ale nevím, kde si máš ty masky jo. Koupit, to je takový trošku mi přijde zvláštní. Dobré, mám teda tu klasiku, že jo, všechno. Třeba někdy si pořídíme i něco jiného. Já si jdu koupit laptop. Za 200 pane. Já taky na to koukám. Skvěle, nějaký dostanu. Asi si ho taky pořídím. Ježišmarja, takový uncommon, divnej. Já taky, modrobílej. Jo, mám úplně samej. Ale musí se ho ještě equipnout, no. A není na tom jabko, ale je na tom hruška. Tak to je divný. Ty seš teďko hacker? Ty vogo nevím. Co seš? Nevím. Jak nevíš? Jo, jsem hacker. Jo, já jsem šerif. Takže mi stačí říct, kdo zabíjí. Jo, jo. Já tady mám s týpkou, tady dává čepičky, pak tady mám i... Týpka. Asi... Mami! Mám murdra. Dobrý, ještě tam jsou dva v podstatě. My tady dva hackerové běháme, já jsem si teleportla úplně někam do háje. Aha. Ale ne jako s sebou, já jsem si tady probagla zemí, nebo jako podlahou. Divný, hele vidíš, já jsem vyhrál. Tam je šerif Tom Želva. Já jsem tam byl já, šerif. Je tam Tom Želva. To je, co to je za trapárnu, já tam byl. Hold, tam jsou asi jako dva šerifové. Já tam byl. Svědí mě nos. Hele, já si jdu koupit nůž, jo, schválně jaký dostanu. Teďka si jdeš koupit nůž, jo. Befriend. No, to je ten nejhorší. Aha. Hele, já si teda zkusím... A co je tohle? To tady nějaký jako i pet nebo co? Já nevím, musíme potom všechno skoupit nějak. Jo, to jsou nože ve tvaru zvířete. Aha, hele, já budu mít party.
Jo? Jo, jo, já dělám party machra. No prostě to, jak dává ty klobouky všem. Víš, co myslím? Jo. Pojď se, Maki. Nejdu. Počkej, ty zabíjíš, co? No, ne. Maki, takže pojď sem. Já ho zabijím. Já tě vidím, no. To není moc dobrý. To se mně nelíbí, Maki, proč zabijíš zase? Pojď sem. Hážu, čau. Vem si party. Ne, pojď sem. Ne, běž pryč. Maki, já ti chtěl dát klobouček. Vidíš, do prčic, já ho stejně dostala. Někdo mi dal klobouk, tam je nějaká typka. Stala si klobouk. Do prčic, to byl šerif. To je dobře. Ne. Tak dobře. Vyhráli šerifové aspoň. Ale celkem dost jsem jich jakoby zabíjela. To je ono. Dost jsem jich zabila. Nějakou gunu bych... Battle knife. Ty vypadají dobře. To si pořídíme. To je dobře. Tohle spíš jako asi díl o nakupování, že jo? Tady se celkem asi rychle sbírají prachy. Mně z něj přijde, že jo, no. Že tady je docela dost. Tak tohle ten je taky boží. Já tohle se mi nelíbí, tohle je taky dobrý. A hlavně oproti tomu, jak to máš prostě v Murdrovi klasickým, že tam prostě potřebuješ stát tisícovku. No. Aby si mohla něco koupit, tak je to tady úplně levný jak svin. To přidej než tisícovku, tam bylo fakt hodně. Je, já jsem detektiv. Já jsem party. Ale... Detektiva jsem myslím, že ještě neměla. Já jo, to máš lupu a vlastně zkoumáš, kdo je kdo. Jo. Hele, počkej, hele, vidíš? A jako, já jako vlastně můžu zjišťovat, kdo je kdo. Jo. Tady pojď sem, holka, ty jsi vyskočila. Skenoval. 6 z 10. Pojď sem, Maki, já tě skenuju. Dobře, tak si skenuj. Mám tě oskenovanou. Dobře. Zajímavý, že vždycky jako zjišťuješ, jako kdo to je. Mhm. Tady mám týpka, co je party planner, jasně. Jo, já ještě potřebuji asi 3 nasadit třem. Ale, party planner. Tak to už je hotový, jo. Hustý. To jsem nečekal, to bylo šílený. To bylo rychlý. No. Ty jsi tam byla? Jo, byla jsem tam já. Já ti tam neměl. Sakra, tak ty jsi měl asi toho druhýho. Já měla sebe teda. Jo. Jo, tady si můžete taky pořizovat teda ty věci takhle na těch. Jinak tady můžete teda dostávat coiny, zároveň i každý den dostáváte coiny, což je taky jako fajn. Jo, to jo. Takže jako hodně coinů tam dostáváte, což je jako dobrý. To teda. V tom se nám to asi i líbí možná i víc, než oproti Murdrovi, tam musíte šetřit strašně brutální prachy a ani vlastně si to stejně nemůžete dovolit. To teda. Oh. Maki, co seš? Hacker, ty seš určitě Murdr. Ne. Jo. Ne. Takže jo. Maki? No. Ahoj. Ne, já myslím, že tě nevidíš. Já tě jen takhle dostal. Ten týpek to furt nedostal po mně. Střílí ty své party. Jo, po mně taky už jsem dostala jeden. Já jenom zneškodňuju, já jsem ten lovec, víš. Jo, tak. Tak já tady teda budu stát a hackerovat. To hackerování trvá celkem dlouho, než jakoby nahackujem něco, takže asi nejrychlejší, co tady je, tak bych řekla, že to je ten, co háže ty party věci, čepky. To je ono. To je fakt jako během chvilky, že musíte jich mít, myslím, že jenom 10, že to je fakt rychlovka. No vždycky ten, kdo jako přežil ještě, no, tak toho musíš mít. No, jasný. A čau, Maki. Ahoj. To seš ty, ne? Jo. Ty vole, nech mě bejt. Jak jsi dal ten hack? Jo. Ty zmetku. Už mi chybí jenom 7%, 6, 5, 4, 3, 2, 1... A hacker vyhrál. To si jak srandu, ne? To bylo nějaký rychlý. Ne. To bylo právě dobrý. A jaký máš level? Ty vogu, jak to mám vědět? No to bylo teďko tam na ty tom. Vole, to jsem nestihla. Ježišmarja. Ale má, ty si tady můžeš i to dávat věci dohromady. Když máš 3 kusy, tak z toho něco vytvoříš. Aha. Což je hůř. Když máš 3 stejný, tak získáš lepší, no. Jenom stejný, škoda. Mně se vždycky líbí. Nějaký hra, když to jde. Takže si tam kombinujete fakt jako třeba, když budete mít 3 nože, je jedno jaký jsou vlastně, tak z toho vždycky uděláte něco zase lepšího. To se mi líbí. Takhle. Zajímavý. Tak to jdeme to. Jdeme skákat. Jdeme teda dál a byla bych ráda, kdybych byla hacker. Jseš zas? Jo. A já tě budu následovat. Ne. Proč? No ty víš proč. Ne, jsi zase Murdr. Zase? Jo. Jak zase?
Zmizela jsem. Radši? Jo. Já jsem teprve teď murdr, víš? Já tady vyskáču, nevím kam, kam jsem vyskákala. Jsem... Sakra, tady do se trubky bych šla. Oni se furt portujou. To je blbý, co? Jo. Štve mě to. Nějaká holka po mně šla s tím, jak jsi to měl minule vlastně ty, jak kdybys mi dával ty vogu nějakou tu... Maki, pojď sem! On mě zabil! To si dělá k srandu. Utekla jsem! Utekla jsem! Mám 59%! Hacker je prostě dobrý. A party mám a tancuju. Je to nasraba. Jenom na straba, ano, ano. Protože vidím, tam dávají souboj mordrů a tak. Takhle se schováme tady za králíka, nebo co to je. A hacker vyhrál! Ty jsi zmetek. A opět jsem vyhrála já. Ty budeš to byl jaký? 8. Já taky. No, logicky, když to hrajeme jenom spolu. Jo. Nevadí. Dobře, dáme si ještě jednu hru. Dáme si ještě jednu hru, protože chci být co? Hacker. A co si teďko koupíš? Hacker. Hackera. Až mám něco za lepšího, že jo? Já si koupím nožík. Skválně, co to bude? Nevím, co jsem si pořídila. Zase nejlevnější, samozřejmě. Jako teďka jsem dostala rare. Já ne. Tak jdeme na to. Mně to nejde equipnout. Proč hrajem už? Do prčic! Jsem to nestěla. Teďka jsem party! Party planner. Ano. Já jsem zase detektiv. Zase zkoumám. Jo. Sakra, on mě instantně zabil, tak to je, jak mám hrát, boha. A já to můžu i házet, to je taky hustý. Jo, jo. Ještě, kdybych se trefila, moje mužka je celkem mizerná. Co si bude, moje mužka je celkem mizerná. To jo, no. Tady bychom mohli někoho najít, že jo? 25% má už nahekováno, to je celkem dost. Co se týče toho hackera, tak vlastně ten může být jenom na jednom místě, když ho nenajdou. Aha. Zase ten party planner si myslím, že má větší šanci sbírat ty coiny a tak, hele, tady si umřel. Jo. Takže asi tak. Ještě jako najít ty lidi, že jo? To je horší. Ale tohle je zajímavá mapa, už mám dost coinů. A nikoho jsem nenašla, jenom nahoře jsou vlastně. Takže tady je to tak, už sakra, už jich mám 15. Ne. To dáš, Maki. Party planner. Vylez nahoru. Party planner. Party planner. Ne. Do prčic. Takže Maki umřela. Nevadí, umřela jsem. A já jsem byla asi poslední možná. Jo, byla. Okay. Ale sebral jsem 15 coinů, což je fakt. Dobrý. Jinak tady to ukončím, já doufám, že se vám to líbilo. Bylo takové, jak to říct, hodně akce tam bylo, což bylo jako fajn. A hodně hackování. A hodně hackování, ano. Vende má větší šance spíš na toho murdra nebo něco takového. Ani nevím proč. Já jsem ráda, že jsem za toho hackera. No nic, my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Čus.